Vítám vás u dalšího dílu podcastu Na první dobrou, podcastu, který pro vás vyrábí deník E15. A mým dnešním hostem je Radek Hušek. Radek Hušek je spoluzakladatel firmy Sense, kterou možná mnozí znají jako výrobce cvrčtího proteinu a všech těch dobrot, které jsou nějakým způsobem spojený s cvrčkama. Dobrý den, děkuji za pozvání. Radku, mě strašně zajímá vaše Na první dobrou a většinou to nechávám jako otevřenou otázku, ale tady se musím zeptat úplně konkrétně. Jak na první dobrou chutná cvrček? To je dobrá otázka. Já se musím přiznat, že už jsem dlouho přímo samotného cvrčka neměl. My se jako firma soustředíme právě na vlastně tu cvrčí mouku, no takže na ten prášek. Ale cvrčka my jsme si i právě zvolili kvůli tomu, že on nemá žádnou výraznou chuť. Takže vlastně, když si ho dáte na pánvi slanýho s nějakým chili, tak bude prostě chutnat tak něco jako kuřecí chips nebo něco takového blízkého, ale vlastně nemá žádnou výraznou chuť a ta naše cvrčí mouka pak se dá právě přidat do spousty snacků nebo pekařských výrobků a to je vlastně jeden ten benefit. Ta vaše firma je poměrně mladá, vznikla vlastně před 3 lety, přitom si myslím, že už je velmi známá nebo populární. To já doufám. Jak se to stalo, že jste si řekli, cvrčí mouka je business for the future a jdeme do toho? 5. dnem jsem se bloudil tajskou džunglí bez jídla a najednou kolem mě proskočil cvrček. Takže ne vážně, to by byla ta cool story, ale opak byl pravdou. Já bych nás nazval tak, že jsme prakticky science-based, mission-driven firma, což v překladu znamená, to science-based je, že my jsme se dostali vážně jako k 10letým výzkumu vědců, který shrnovali, proč by mohl být hmyz taková jako bílkovina budoucnosti, která dokáže vyživit tu rostoucí populaci velmi šetrným způsobem k životnímu prostředí. A mission driven znamená, že nás prostě ta myšlenka nadchla. A my jsme věděli, že to bude výzva, že fakt jako prodávat prostě cvrčky v České republice, to nikdo nedělal. Ty supermarkety tehda v roce 2016 neměly žádný regály, na kterých by byly potraviny s cvrčím proteinem. Takže my jsme věděli, že to bude výzva a rozhodli jsme se prostě nadšeně do toho jít. A byla třeba nějaká inspirace v zahraničí, že jste, když jste s tím jako začínali, říkali jste si, bude to třeba zajímavý biznis, tak jste se koukli, jestli to někdo dělá ve Francii, jestli to někdo dělá v Americe. Je fakt, že jsme se koukli do USA, kde ty firmy byly prakticky jako první. Nicméně to nebyl fakt žádný velký trh nekopírovali jsme je, nebo nebylo to něco, že bychom se koukli a říkali si, to je fakt jistý trend. Ono celý ten průmysl nějak jako toho, že by se dal chovat hmyz, to je všechno tak starý pár let, prakticky 2013 vyšly takovéhle první firmy jako my na trh a my jsme byli jedni z prvních prakticky. A pro vás osobně jste naznačil, že se tím dá nějakým způsobem udržitelně uživit planeta, když třeba přejdeme na tenhle typ stravy. Je to vlastně i pro vás ta hodnota, kvůli který to děláte? Jakože to je to přesvědčení, proč to dělám, protože si myslím, že tím pomáhám té ekologii? Naprosto. Pro mě to je od začátku přímo ten hlavní motivátor, proč jsem do té firmy šel. Prakticky jsem měl naplánovanou nějakou svoji dráhu studovat v Londýně a dělat technologické startupy, ale nakonec se mi vlastně líbila celá ta příležitost založit startup už v České republice a mně se prostě líbí to, že to je social business. Můžu říct, co je dobré, je, že my i čím dál víc tu naši myšlenku můžeme komunikovat zákazníkům. Těch pár let zpátky, ještě v tom roce 2016, kdy jsme třeba byli na mentoringu v San Francisco, tak jsme slyšeli od investorů, hele, vykašlete se na tu sustainability, to prostě nikoho nezajímá. A říkalo mi to i spousta mých známých a přátel, že prostě to nemůžeme prodávat jako šetrné k životnímu prostředí, ale naštěstí tenhle ten sentiment se hodně mění a my už teďka vlastně poslední, nebo třeba ten náš nejnovější styl komunikace, tak my se přímo bavíme o tom, jaké to jídlo má dopad na životní prostředí a vlastně jako je to ta myšlenka a ta mise, kterou máme, tak to vlastně drží celý tým
při sobě. Když jste naťukl, a jako logicky je to startup, ale když jste naťukl, že jste chtěl mít nějaký svůj startup, a měl jste tuhle tu ideu, měl jste tuhle tu inspiraci tím cvrčkem z toho pralesa? Mimochodem, cvrč si žije v pralese? Ne, asi. Ne, to jsem vím, si... vtípek. To byl právě vtípek, ale... Prakticky cvrčci, ne, když si třeba představíte tu naši farmu, my jsme pak prostě po několika letech viděli, že jako jedna část toho našeho projektu je, že máme vlastně značku, která dělá ty finální hotové produkty, jako třeba proteinové tyčinky nebo těstoviny, a těmito produkty my prakticky jenom vysvětlujeme ty benefity cvrčího proteinu. A pak jsme brzy viděli, že bychom měli i jako jít do té druhé části, protože tím největším problémem, nebo tou největší překážkou, který cvrčí protein má, tak je vlastně jedna část je teda to spotřebitelské vnímání a druhá část je cena. A kvůli tomu, už se teďka vrátím k té otázce, my jsme založili vlastní cvrčí farmu v Thajsku. Takže to není nějak jako, že bychom ty cvrčky chytali se síťkou na louce, ale je tam vážně jako stojí velká futuristická farma. Je to vertikální způsob farmaření. Maximálně se všechno snažíme zautomatizovat a jsou to jako, je to typ farem, který věřím, že bude jednou v budoucnosti stát na předměstí velkých měst a zásobit tadyhle tou cvrčí bílkovinou šetrnou k životnímu prostředí. Já jsem se chtěl zeptat k těm startupům, že jste říkal, že teda jsme založili startup. Uh-huh. Co teda vlastně v tom začátku té firmy jste jakoby všechno potřeboval? Uh-huh. Kapitál, nějaký prostě lidi, kteří se proto natchnou, co ještě? No já se přiznám, že mi vlastně jako nikdo z těch třech spoluzakladatelů, který jsme, tak prakticky nikdo nepocházíme přímo z toho potravinářství. A hodně často se mě lidi na to ptají, jako jaký jsme měli vlastně předpoklady pro založení potravinářské firmy. Nicméně já si myslím, že to je hodně i jako, že to byl i nakonec pro nás plus, protože my jsme samozřejmě prostě kolem sebe postavili tým, to znamená, že jsme měli vědkyni a kuchaře, kteří se vlastně jezení hmyzu věnují už dlouho, a vlastně pak jsme do toho samozřejmě maximálně šli i my, takže jsme načítali maximum věcí a rozumíme fakt, jak funguje jako vývoj potravin a prakticky, ale jako když bychom byli takový ty už harcovníci nějak z potravinářství, tak možná bychom se na tu celou myšlenku vykašleli, protože ono to má vlastně všechno hrozně pěkný příběh, ten náš projekt, ale nakonec je to jenom vlastně potravinářská firma, takže když jste v tom supermarketu a v regále jsou různé produkty, tak my prostě musíme být lepší chutí, musíme být lepší cenou, takže marže tam musí fungovat, musíme mít postavený v obchodní tým, funkční logistiku a prostě i ten vztah s těma retailerama. My teďka v Německu jednáme se sítí supermarketů, která má vážně jako několik tisíc krámů, takže dodat jim i to je fakt jako docela vyšší dívčí a my jsme to neznali. Ale rozhodli jsme se do toho jít a prostě jsme to všechno nadřeli postupně. No a co teda bylo potřeba v tom začátku? Jakože si představme, pojďme zkusit dát radu někomu, kdo třeba má ten nápad nebo nějakou ambici něco takového dělat. Tak co vlastně vy jste potřebovali na tom začátku? My jsme nejprve vystavili ten tým. My jsme byli dva spoluzakladatelé a hledali jsme k sobě právě ty vlastně odborníky, kteří znají food. A pak jsme šli takovou cestou, kterou nevím, jestli bych ještě dneska doporučil. My jsme založili crowdfundingovou kampaň na Kickstarteru. Myslím si, že to byl jako relativně dobrý skok na to, krok na to, jak to levně vyzkoušet, protože my jsme prakticky ten crowdfunding na Kickstarteru brali tak, že jdeme z kůží na trh, měli jsme nějaký konkrétní termín, kdy jsme vlastně chtěli s tím jít ven a my jsme měli cíl vybrat 10 000 euro, což jsme věděli, že prakticky to stejně nepokryje ty náklady, které jako potravinářská firma budeme mít. Takže my jsme jako poměrně přesně věděli, že ten Kickstarter pro nás bude takový test trhu
A následně my jsme dokázali vybrat ten cíl poměrně rychle, asi do 10 dnů jsme se dostali na 10 tisíc euro, pak jsme skončili asi na 13 tisících euro a brali jsme to jako takzvaný ve startupech se říká proof of concept a šli jsme s tím, nebo už hnedka, co jsme s tím šli jako do PR, jako magazíny, tak se nám sami začali vozívat různý business angels, že se jim tam myšlenka líbí a že by nám chtěli právě dát nějaký kapitál. A pak jsme si vybírali docela vlastně jako z většího množství nabídek a zvolili jsme si Up21 jako náš vlastně seed fond a myslím, že to byla dobrá volba, protože oni prakticky byli nejenom finanční provider, ale pomohli nám hodně jako s řízením firmy právě s těma mentorama, kteří třeba znají, jak ten retail trh funguje a to pro nás prakticky bylo naprosto klíčové, protože jsme přesně měli od toho taky ty naivní představy, že všichni budou nadšený z našeho perfektního produktu, ale pak jsme šli na první business meetingy a tam paní nákupčí, hele, to se mi sice líbí, ale pojďme se bavit o maržích. Vy jste zmínil ten Kickstarter jako takový pokopnutí v tom začátku, ale zároveň říkáte dneska, bych to úplně nedoporučoval nebo nešel tou cestou. Proč? Teď uplynulo jenom 3 roky, to zase není tak dlouho, aby se to změnilo, ten trh a vůbec tyhle ty crowdfundingy? Myslím, že všechno má svoje plus a minus. Prakticky si myslím, že ten Kickstarter, myslím si dneska už, že by se to dalo zvládnout i bez něj, že by se třeba i s tím Up21 dalo jako pracovat dřív a ten Kickstarter jako byla spousta práce, trošičku navíc, ale zase na druhou stranu my jsme prostě jako takzvaně ta B2C firma, která se soustředí prostě na tu sortu zákazníků, který jsou venku ve světě, takže já si myslím, že nám to i pomohlo vlastně jako poprvé se s tím dostat právě mezi naše zákazníky a dokonce nedávno jsem si všiml, že nám přišla objednávka od člověka, který je jedním z těch Kickstarter podporovatelů. Takže jako má to svoje plusy a zároveň ten mínus si myslím je, že se docela hodně prostě času stráví přímo s tou samotnou přípravou Kickstarter kampaně, což pak třeba nejde použít úplně někde jinde dál. Ale myslím si, že to je jako dobrý právě na test toho trhu. A to bylo i jako vlastně klíčový pro nás, protože myslím si, že my jsme to hodně vnímali, takže děláme docela bláznivou věc a kdyby jsme se postavili před investory třeba právě bez toho proof of concept, tak by nás vnímali hodně jinak. Ale tím, že vlastně jako už to byl nejenom, že ten trh teda jako řekl, že by to chtěl, ale zároveň my už jsme i dokázali něco vlastně prodat, což je v těch startupech nejklíčovější, tak to bylo plus. Ale jenom jako je to velmi, velmi, velmi časově náročný. Dneska už máte vlastní cvrčí farmu nebo dokonce farmy. Předpokládám, že v tom začátku jste tu surovinu někde museli brát. Kde se takhle na trhu sežene cvrčí mouka nebo cvrčí protein? A možná pojďme zkusit úplně od základu říct, jak ta výroba vlastně probíhá. Co jako potřebuju v tom začátku? My jsme si z toho tehda docela dělali srandu, protože jako díky tomu, že jsme prostě globálně propojený svět, tak jsme velmi rychle dokázali dostat nabídky z celého světa a to Thajsko vážně vycházelo nejlépe. Dostali jsme vlastně úplně jako nejkvalitnější mouku, nejchutnější ten prášek a našli jsme si takhle svého dodavatele. Promiňte, říkáte nejchutnější, to znamená, že jste chutnali ten pytel té cvrčí mouky a porovnávali prostě jednotlivý vzorky. Ono, každá ta cvrčí mouka se dělá jinak a má různé vlastnosti. To znamená, že je třeba, pro nás bylo i klíčový vlastně, jak moc namlet ta je, protože to jsou vlastně jako různě velké částečky a v těch receptech se to pak chová různě. Samozřejmě ta cvrčí mouka může mít i tím jako výraznější chuť, což není pro nás úplně plus. To není žádaná věc. No, takže čím méně výrazná chuť té cvrčí mouky, tak to je pro nás plus. No a my jsme prakticky viděli, že, jak už jsem zmínil, že my potřebujeme s cenou té cvrčí bílkoviny jít dolů, protože to byla prostě nejdražší surovina, kterou jsme měli v těch produktech.
a my jsme viděli, že zas tak na tom nikdo dobře nepracuje. Prostě ta vize toho celého, té celé myšlenky tvrdší bílkoviny je, že to musí být ta nejlevnější bílkovina na světě, to znamená nejlevnější maso, protože tam je logika, že to používá na 1 kilo bílkovin méně přírodních zdrojů. A prakticky to znamená, že to teda musí být nejlevnější. Ale je samozřejmě tady, jako oproti tomu stojí třeba chov kuřat, který se už zkoumá třeba 90 let a dokázali fakt jako zefektivnit úplně všechno na co nejefektivnější způsob chovu. Mají to maximálně zautomatizované, jsou to velké farmy. Neříkám, že to, co se tam stalo, je jako super, ale spíš tím chovem kuřat chci poukázat na ten potenciál, který celý i ten chov cvrčků má, protože to se teprve zkoumá jako posledních pár let. My jsme teda založili největší cvrčí farmu na světě, což vždycky říkám jako takový vtip, protože ono to není úplně tak zase velká farma, ale je největší teďka. No a vypadá to tam tak, že my máme vlastně vertikální způsob farmaření a my se snažíme vlastně použít nebo maximálně využít ten prostor, čili klíčová proměna je pro nás produkce té cvrčí bílkoviny na metr čtverečný. A představte si to tak, že máte třeba box, ve kterém máme ty cvrčky, a když dokážete z toho jednoho boxu zdvojnásobit, kolik té cvrčí bílkoviny z toho půjde, tak vy prakticky vlastně na polovinu snížíte všechny ty fixní náklady, které jsou okolo toho. To znamená nájem, ventilace, vytápění, chlazení i lidská práce s tím jedním boxem. No a my jsme založili teda farmu v Thajsku, protože Tajci už ty zkušenosti s těmi farmami mají, takže my tam spolupracujeme s vysokými školami, které mají přímo magisterské obory na chov hmyzu. Takže tam už jsme jako vzali takový standardní know-how tajských farem a teďka, jak jsem zmínil, tu proměnu produkce na metr čtverečný, tak to už jsme dokázali ze 4x. Takže my za první rok fungování té farmy jsme dokázali snížit o 50% cenu té cvrčí mouky. A to se nám projevilo samozřejmě třeba do našich produktů, protože tenhle rok jsme prostě dokázali třeba až o 50% nebo o 25% snížit cenu třeba těch našich proteinových tyčinek. Takže o surovinu je teda teďka postaráno, z čeho dělat máte, ale řekněte mi jako lajkovi, ta cvrčí mouka, jak se teda vlastně získá? Mám si představit teda cvrčka, který ho rozemelem komplet, anebo z nějakých konkrétních částí? No, ta naše farma funguje tak, že se teda zhruba 30 dní do dospělosti chová cvrček, pak se prakticky vezme, zabijíme je tak, že je nejprve schladíme. To znamená, že my využíváme té jejich jako přirozené schopnosti, že když se dostanou do nějakého chladu, tak hibernují. To je jako taky, vlastně vnímáme to jako humánní způsob, jak ty cvrčky zpracovat. A zpracováváme je vážně jako celé. My je vomejeme, nameleme a pak je sušíme v takové 6-metrové vysoké věži velmi, velmi rychle na tu samotnou cvrčí mouku. A tenhle ten prášek, ten prakticky je pak 70% bílkovin, má to spoustu kvalitních tuků, má to v sobě tu vlákninu chitin a zároveň i spoustu mikroživin jako vitamin B12, železo. A řekněte mi, kolik teda cvrčků si můžu představit, že tam u vás bydlí, jako v jednu chvíli, v tom cyklu třeba těch 30 dnů? Ty jo. Jsou to jako tisíce, miliony, miliardy? Je to docela velké číslo, můžeme to spolu propočítat. Ta kapacita naší cvrčí farmy je asi 3,5 tuny cvrčí mouky měsíčně a na 1 gram máme zhruba 15 cvrčků, takže možná nechám posluchače dopočítat samotné, ale je to velké číslo. Hezká matematika. Posloucháte podcast deníku E15 na první dobrou. Naším hostem je Radek Hušek a povídáme si o jeho projektu kolem cvrčků. Značka se jmenuje Sense a bavíme se o spoustě zajímavostí, jak vlastně se cvrčci chovají, jak se zpracovávají, co se z nich dá udělat.
a teď se podíváme trochu na biznis kolem takového projektu. Radku, ta firma funguje 3 roky, přitom už vlastně je zavedena na trhu, výrobky se dají koupit běžně v supermarketech, tady po Česku i třeba jinde. To je docela rychlej náběh. Jak dneska ta firma vypadá, vlastně její produkce, jak velký je to biznis? No, my jsme prakticky skupina firem teďka, protože máme jak tu cvrčí farmu v Thajsku, takže tam je vlastně jako druhá část biznisu, která prodává samotnou cvrčí mouku, a pak máme projekt Sense, což je teda ta značka, která prodává hotové produkty do supermarketů a přímo těm B2C zákazníkům v České republice a Německu. My prakticky, já jako vždycky těžko můžu říct nějaký číslo, protože ve spolupráci se supermarketama ono to funguje tak, že oni nás třeba zalistují krátkodobě na nějakou chvíli a pak vlastně jako ty čísla nám lítají, ale prakticky prodáváme něco jako 10 000 produktů měsíčně, někdy víc, někdy méně. Teďka třeba jednáme s jedním supermarketem v Německu, který by nás měl vážně vzít už jako na 1000 míst, což je vlastně jako mnohem více, než kolik je celkově supermarketů v České republice. Takže to už by fakt jako mělo být potom jako významně pro nás Německo významnější. Teď to máme Česká republika versus Německo, něco jako půl na půl. A pak máme úplně druhou nohu té firmy, a to je, jak jsem zmínil, prodej cvrčí mouky B2B dalším firmám, něco jako startupům, jako je Sense. Tam prakticky prodáváme do celého světa. Máme teda hodně zákazníků blízko, jako třeba v Dánsku nebo v Německu. Zajímavý je ale teďka pro nás třeba japonský trh, kde my jsme minulej rok byli zmíněni, nebo přímo se nám věnovali v reportáži třeba velikánská národní japonská televize nebo jeden velikánský japonský jako magazín, a od té doby nám chodí hodně poptávek z Japonska. Nicméně v tom foodu celkově ten proces všeho je hrozně pomalý, protože to není jako software, že někam prostě pošlete ten novej zlepšený kód a všichni si ho na telefonu stahnou druhý den. Tady všechno trvá, takže i když jsme vlastně byli zmíněný v Japonsku minulý rok, tak teďka stále vlastně pracujeme na R&D s těma firmama, posíláme vzorky a náš cíl je teda prodávat i hlavně tu samotnou cvrčí mouku, ten cvrčí protein dalším firmám jako Essence. A v čem třeba cítíte větší potenciál v té mouce nebo v těch finálních výrobcích? Nebo ideální mít to půl na půl a hezky si to takhle vyrovnávat? My jsme se nad tímto hodně dlouho zamýšleli, jestli to je ta značka nebo jestli to je ta farma. A myslím si, že prakticky je to není ani jedna z těch věcí. Ale je to právě to spojení, kdy prakticky my stavíme teda nějakou značku, která není jenom marketingem, to je opravdu jako přímo v tom core businessu naší firmy máme hrozně opravdovou věc, to není pro nás marketing, máme celý tým lidí, který pracuje na tom, jak dělat tu cvrčí mouku co nejlevnějším způsobem. A to je fakt jako mission driven věc. A právě já to vnímám i tak, že my vlastně prodáváme cvrčí protein a chceme spolupracovat i s dalšími potravinářskými producenty, kterým my i dokážeme poradit třeba, jak ten cvrčí protein vysvětlit zákazníkům, a chtěli bychom vytvářet takový jako vlastně ten movement, a teprve musíme vytvořit celý ten průmysl. Takže my to hodně vidíme právě v tom spojení a není to ani jedna věc bez té druhé. Jasně. A když se zastavíme u těch finálních výrobků, dneska děláte tu mouku, děláte tyčinky, děláte těstoviny, co dalšího, případně když se zasníte, co všechno by se mohlo z cvrčí mouky vyrábět, jestli třeba polívka instantní s cvrčí moukou a podobně. Jasně, no já se nechci zasnívat, já to tam vidím jako v několika příštích letech, kdy my vážně tady děláme náhradu masa.
My teď používáme cvrčí mouku, ale vlastně ty cvrčci se dají zpracovat různým způsobem a my se vidíme právě jako v tom prakticky biznisově, se to řekne v tom Global Processed Meat Market, což je hrozně velká věc. Jsou tam všechny ty firmy jako Beyond Meat, který jako velmi známá firma, minulý rok vstoupila na burzu, a my přesně také chceme jako přijít s tou náhradou masa, která zároveň bude nejlevnější z těch všech mas a zároveň bude kvalitní, bude šetrná k životnímu prostředí, bude biocertifikovaná. A pak je ta odpověď jasná, protože já to vidím v hamburgerech, já to vidím v hotových jídlech a i proto tak zmiňuju, že chceme prostě spolupracovat s dalšími potravinářskými firmami, protože Sense nemůže dělat všechno, je to jako velmi, velmi těžké. My jsme začali prostřednictvím nějakých snacků nebo pekařských výrobků, ale já bych to fakt chtěl už někde vidět třeba v hotových jídlech nebo v těch hamburger plackách v restauracích nebo prostě v lednici v supermarketu, kde jsou takový třeba hotový polévky a tak dále, jak jste to zmínil. Takže určitě je to prostě, to je prostě zdroj bílkovin, velmi kvalitní, super výživný, a jako právě jako ten přídavek jako zdroj bílkovin se může dát prakticky do jakéhokoliv jídla, kde trošku sledujeme výživové hodnoty. Povězte, jak vlastně v tomto rozvoji a v těchto plánech, jak vám do toho teď vstoupila ta koronakrize a tím, že vlastně máte část firmy v Asii, pravděpodobně velká komplikace. Zkusme se vrátit 2 měsíce zpátky, možná teda v tom případě Asie ještě víc měsíců zpátky. Jak jste vlastně nějak reagovali na tu novou situaci? Jo, my už koronavirus sledujeme dlouho, protože samozřejmě v Tajsku to bylo poměrně brzo. Pro nás jako Sense to znamenalo, že my prakticky jsme měli distribuční síť hodně ve sportovních zařízeních, takových těch posilovnách a takových místech, takže ze dne na den nám to prakticky skončilo. My jsme se tolik předtím nezaměřovali na prodej přes náš web, takže my jsme hodně rychle si řekli, OK, pojďme víc tlačit náš web, a musím říct, že jsme jako vybrali zatáčkou ty čísla. Takže v tom krátkém horizontu to pro nás jako nebyl tak jako velký výpadek, nicméně bylo to náročné, ale já spíš celou tu pandemii vnímám v tom dlouhodobém horizontu jako něco, co celkově pomůže tomu trendu nebo tomu celému smyslu, protože prostě myslím si, že všichni víme, proč se ta pandemie stala. To se jako předpovídalo už hodně dlouho a dá se i čekat, že znovu nějaká pandemie přijde, a vlastně všechny, třeba ta prasečí chřipka nebo ptačí, která byla před 10 rokama, tak to je všechno to, jak jíme, to, jak získáváme bílkoviny, to, jak se chováme ke zvířatům, a právě ty vědecké výzkumy, které se věnují hmyzu, tak jeden z těch velkých benefitů je, že tyto všechny koronavirus, ptačí chřipka, SARS, to jsou všechno takzvané zoonotik nemoci, což znamená, že mutují právě ze savců na člověka. A to se nikdy s cvrčkama nemůže stát. Oni, cvrčci, jsou nám lidem tak vzdálený, že to je jako super bezpečná potravina. A to je jeden z velkých benefitů, proč i vlastně se jako tlačila v rámci třeba OSN, tak vlastně jako přišli s celým tím trendem jedlý hmyz a nabízeli to jako právě možný zdroj bílkovin. Takže já už vidím na několika místech, různě přes náš web, na Facebooku, na socials, na jednání, které teďka se supermarkety máme, že vlastně čekají, že lidi, jak vidí tu zpětnou vazbu, kterou trošku od toho životního prostředí dostáváme. Takže jakoby nás to všechny víc jako nakopne do něčeho lepšího. Nemůžeme se vrátit do toho stavu, který byl, nebo neměli bychom se vrátit do toho stavu, který byl před pandemií, protože už tehdy vlastně byla jako krize životního prostředí té globální změny. Takže my čekáme, že to bude jako příležitost, jak se vrátit trošku jiným způsobem, a i teď to jednání, jak už jsem ho tady několikrát zmínil, s tou velkou sítí supermarketů, které máme, tak my tam jdeme přesně jako na nový regál náhrady masa.
A já věřím, že to celkově pomůže tomu, že se jako lidi začneme třeba měnit tyto zvyklosti, které no, máme, vidíte. Protože je vidět, jako, že tu nemůžeme být takhle úplně nekonečně stejně dlouho. Tak děkuji, že jste mi rozbil tu moji naivní představu, že cvrček je něco jako netopír a vlastně se ho mám bát, takže naopak, je to vlastně něco, přesně naopak, co mi neublíží. Dneska teda jste soustředění a zpracováváte primárně cvrčí mouku, ale vidíte vlastně v tomhletom segmentu třeba nějaký další obzory pro vás a říkáte si, tak jo, my už umíme zpracovávat cvrčky velmi efektivně. Nemůžeme se podívat na něco dalšího, na nějakou další vlastně surovinu? My jsme ten brand Sense prakticky postavili tak, že je větší než cvrčí protein. A to je z toho důvodu, že celkově prostě food jako to jídlo a ten trh s tím, tak to se jako výrazným způsobem mění. My prakticky vidíme, že máme úplně nový typ zákazníka. Vlastně lidi dřív chtěli jíst, vlastně jako přišla taková první vlna, přišlo, že chtějí jíst maximálně chutné jídlo, takže to jsou všechny fast foody, takový ty čem prostě věci, kterým já říkám junk food. Pak přišel po roce 2000, přišel prakticky jako health trend, zdraví jídla, to jsou všechny teďka ty známé značky, které dělají různý proteiny nebo fresh juicy. A teďka poslední roky přichází úplně nová vlna v tom foodu. A to jsou, my tomu říkáme, že k té chuti zdraví ještě vyživují mysl a prostě to jsou zákazníci, kteří se zajímají o to, jaký jejich strava má dopad na životní prostředí a tomuhle, když to řeknu jako makrotrendu, to je takové jako třetí food revoluci, tak tomu se věnuje spousta firm. To, jak už jsem zmínil, jedno to jméno Beyond Meat, jsou to všechny ty veganský substituty, je to novej způsob chytání ryb, jsou to různý kompostovatelný packagingy. Prakticky my třeba v Německu sedíme v coworking spaceu s dalšíma asi 50 food startupama, což je úplně fascinující číslo, třeba v Čechách jich je mnohem méně, ale i v tom samotném Německu, jako to jsou desítky firm a celkově ten food trh tak do toho jako se nainvestovává čím dál více financí, sledujou to fakt ty nejznámější VCčka ze Silicon Valley a my celkově vidíme, že se určitě se v následujících desetiletí změní to, jak jíme. A myslím si, že to budou definovat takové firmy jako my a další. Takže žádný Nestlé a žádný Unilever. Nebo i oni to dokážou. Ono to trošku teďka v tom foodu funguje tak, že vlastně tyhle velké firmy, které jste zmínil, tak oni pak nakupují ty menší startupy. Protože ty potravinářské firmy dneska už jsou tak hrozně jako mature, dospělé firmy, které prakticky tisknou peníze a můžou nakupovat všechny ty malé firmy. Takže já to ale nevidím tak jako nutně špatně, protože jak jsem zmínil, my jsme prostě mission driven a chceme jako zlepšit dopad naší stravy na planetu. A prakticky, jestli pak jako zlepšíme to Nestlé, tak by mě to nevadilo, ale mně se i líbí ta myšlenka, že ten potenciál je fakt prostě nekonečný a my tu můžeme postavit úplně nové Nestlé. Teď vám hodím takovou jako výzvu, jo, otázku, ale když chceme teda být udržitelný a když máme tu misi, kterou jsme driven a máme firmu v Thajsku a věci z Thajska vozíme sem, jak s tímhle se vlastně vyrovnat? A napadá mě, dali by se třeba ty cvrčci chovat tady úplně stejně úspěšně a efektivně jako v tom Thajsku? Jo, no stejně jako buráky, čokoládu nebo datle, tak musíme k nám dovážet, takže my jako vnímáme, že to je prakticky jedna surovina. Nicméně tu první farmu jsme postavili v Thajsku, my ji vnímáme jako pilotní farmu, na který si vlastně všechno otestujeme, zautomatizujeme, zlepšíme to a pak vidím to tak, že až stoupne ta poptávka po cvrčím proteinu, tak my prakticky tu farmu
kterou máme v Tajsku, tak to není někde, že by byla v přírodě nebo něco takového. To je na předměstí Chiang Mai. Takže stejně jako na předměstí Chiang Mai, tak to může stát takováhle farma na předměstí Prahy. Nebo jak rád často říkám, až jednou budeme kolonizovat Mars, tak si myslím, že takovýhle hmyzí farmy tam vážně mají svoje místo, protože oni fakt jako zefektivňují celý ten supply chain a prostě můžou konvertovat něco, co by třeba jako vlastně zůstalo nepoužitelné a schnilo by, jako například my na naší farmě vlastně krmíme, my jako lidi jíme takovou tu bílou část rýže a ta má kolem sebe má celý ten obal a tadyhle ty rýžové obaly, tak ty vlastně používáme na naší farmě a ty cvrčci to dokážou tadyhle tu low value věc překonvertovat na něco, co je prostě velmi hodnotného. Takže celkově ty cvrčí farmy budou vlastně dobře zapadat do celých těch supply chainů po světě nebo případně na tom Marsu. A když se úplně jako vrátím tak jako rozhodně zpátky, jak jste zmínil, tak ona ani jako ta cvrčí farma v Čechách postavit nešla, protože tady na to jako nebyly zákony, takže my ani bychom jako tehdy těch několik let zpátky nemohli postavit farmu v České republice, ale jak už jsem zmínil, chceme ty farmy na předměstí velkých měst a blízko místu spotřeby a mít to takzvaně farm to fork, nebo jako máme na našich obalech farm to mouth, chceme fakt být tomu místu spotřeby blízko. A pak taky na tom Marsu. Mimochodem dneska letí Crew Dragon s dvěma astronauty NASA k vesmírné stanici ISS. Tak sleduju to všechno. Prýma, že jste zmínil zrovna Mars. Asi teď ale zapomeneme na Mars, to přece jenom ještě pár let potrvá, ale u budoucnosti zůstaneme a kdybyste měl povědět, na co teď jako v nejbližší době se vlastně vaše firma soustředí a ten váš projekt, co bude tou vaší zábavou ty nejbližší měsíce? No, my prakticky máme rozjetých jako několik bych řekl sales channelů, když jsme v business podcastu, tak to můžu takhle zmínit. My bychom se čím dál víc teďka, jak už jsme se přeorientovali, tak bychom více chtěli prodávat přes náš web, takže dámesens.cz, to je teďka pro nás jako to místo, kde chceme být těm zákazníkům nejblíž, ale zároveň my prostě bychom nezměnili ten svět, kdybychom zůstali jenom prodávat přes ten web. Prostě jídlo se mění v těch supermarketech. Takže my dál vlastně musíme teprve vytvořit fakt jako velkou distribuční síť. Tohle většinou trvá hrozně dlouho, jsou to pak ty velké firmy, které už známe a oni jsou v těch supermarketech prakticky tak jako nasáčkovaný, prostě už tam mají ty všechny kontrakty a díly. Máme furt před sebou to, že jako musíme vysvětlit mnohem více lidem, mnohem jako většímu množství lidí ty benefity, proč jí zmys. Furt je to jako hrozně nová věc a je to jako velký niš, ač třeba v tom našem v okolí to docela dost lidí zná. Nicméně celkově to je jako oproti těm firmám, jako já nevím, Mars nebo Nestlé, tak to jsou jako milionkrát větší firmy. Takže ještě máme spoustu práce před sebou a jak jsem taky už jako nastřelil, tak my bychom čím dál více chtěli spolupracovat s dalšíma firmama, s těma třeba, který už vlastně jako něco food produktového dělají a můžou použít tu naši sustainable bílkovinu, můžou ji dát do svých produktů a společně tak můžeme zlepšit tu nabídku jídel na trhu. Už jsme si několikrát řekli, tenhle projekt řídíte nějaký čtyři roky. Když jste byl na jeho začátku, tak čekal jste, že se vlastně za ty čtyři roky dostanete tam, kde jste dneska. Jinými slovy, jste vlastně spokojený s tím, jak ten projekt vypadá dneska? Já vždycky rád vzpomínám na tu noc před Kickstarterem, kdy jsme fakt s mým spoluzakladatelem Danielem Vachem. Jako věděli jsme, že to spouštíme ve 8 ráno, ještě do 3 do rána, nebo snad do 4 jsme dodělávali poslední věci. A pak jsme šli spát na pár hodin jenom a fakt jsme nevěděli ještě tu noc předtím, jestli to nebude totální provar. Fakt jsme jako se báli, že nám lidi budou volat a říkat jako, tyjo, to jste se zbláznili. A
Ono, takovýhle jako pochyby si myslím, že je normální cítit, že jako člověk vždycky by měl i trošku pochybovat, ale musím říct, že i díky tomu, že jsme prostě na to byli dva, tak jsme to furt tlačili dopředu a už jsme v tom vlastně nějakou dobu postavili jsme největší cvrčí farmu na světě, což je úplně jako, kdyby mi to někdo řekl těch 5 let zpátky, že budu vlastnit největší cvrčí farmu na světě, no tak bych si myslel, že to je vtip. Ale jako došli jsme se, myslím, daleko a myslím si, že i ta cesta je cíl, že vlastně jako startup fakt nemáme pořád jistou budoucnost, protože jako startup zainvestovaný bychom neustále měli růst a to je prostě rizikové, třeba vstoupit na ten německý trh je velmi nákladné a my prostě jako máme nějaký finanční plánování a po každý plánujeme jenom na šest měsíců dopředu, takže to je jako velmi psychicky náročné, ale jako dostali jsme se někam a i ta cesta, naučili jsme se přitom spoustu, třeba jedna z věcí, co mě těší, je, že my jsme jako i hýbnuli s českou legislativou, kdy my jsme založili nejprve firmu ve Velké Británii, protože tady jako nebyl legální rámec prodávání cvrčích potravin. Ale my jsme byli tak prostě proto nadšený, že vlastně jsme se ani jako nezamýšleli, že bychom to teda jako do toho nešli. Takže jsme založili firmu ve Velké Británii a pak jsme prodávali tady do největší sítě supermarketů v Čechách a ministerstvo zemědělství nás pak skontaktovalo, jak to, že to prodáváme, takže my jsme vlastně jako jim vysvětlili ten náš právní názor, no a oni nám to potvrdili a dokonce pro všechny české firmy vlastně změnili legislativní rámec a teďka už jsou tady další firmy jako Sense, je tu spousta farem, který by se chtělo do toho dát a Česká republika se tak zařadila mezi asi 6 zemí v EU, jako Finsko, Dánsko, Holandsko, Velká Británie, Německo, který zlegalizovali jídlo z hmyzu a to jsme dokázali jako malý startup. Takže jako mně se celkově ta cesta líbí a vlastně jako furt, ale nejsme v tom cíli, ale prostě člověk musí mít rád tu jízdu. Tak to blahopřeju. Takže když říkáte rád tu jízdu, tak asi nechcete firmu prodat. Chtěl jsem se zeptat, kolik by si měl někdo připravit, kdyby chtěl koupit Sense? Já jsem nad tím ještě moc nepřemýšlel. Ne, tak my jsme teďka z toho nadšený, ale samozřejmě jako jsme prostě business a firma a startup, takže jako pokud bychom jednou měli začít jednat, tak všechno je možný. Ale myslím si, že ještě máme před sebou fakt spoustu práce a že ty největší hodnoty teprve můžeme dosáhnout a my máme jako docela jasný plány, kam se s tím musíme dostat. Takže ještě až teprve tam někde budem, tak začnu mít takovýhle myšlenky. Tak vám budu držet palce, ať se to povede. A ještě jedna otázka na rozloučenou. Máte nějakou oblíbenou pochoutku vlastně z cvrčího proteinu a nějaký recept takhle, o který bychom se podělili s posluchačema, ať si po doposlouchání tohoto povídání jdou něco dobrýho uvařit. Co by to mělo být? OK. Já jsem vždycky byl takovej nesvůj, že jsme dělali taky jenom jako snacky a tenhle ten rok jsme přišli ven vlastně s proteinovejma bezlepkovejma těstovinama. Ty jsou velmi rychle hotový, má to vlastně 30% bílkovin, takže fakt jako jedna ta porce, to je jako normálně jako plnohodnotné jídlo. A já si docela rád jenom dám na to prostě nějakou rajčatovou vomáčku, která je jako velmi rychle hotová. A tohle to tak jako víkendový plnohodnotné jídlo, dám si na to nějaký dobrý sýr. A musím říct, že to mi teďka poslední dobou dělá radost. Tak to děkujeme za zajímavý gastronomický tip a zároveň děkujeme Radku Huškovi za to, že se podělil s námi o spoustu zajímavostí z jeho biznisu kolem cvrčího proteinu. Radku, bylo mi potěšením a ať se vám daří. Mně také, děkuji moc za pozvání. A i s vámi posluchači se loučím, přeji krásný den a kdyby vás zajímalo začínání
startupy a téma s tím spojená, tak sledujte, odebírejte, poslouchejte náš podcast na všech službách typu Spotify, Apple Podcast, YouRadio, YouTube a samozřejmě na webu e15.cz. Mějte se dobře.